No, nefunguje podle mě, no. Dříve, když byl menší, žil na Kláštersku a potom v Luhu u Branova. Ty seš vůl. Co? Křivoklácku, ne Kláštersku. Křivoklácku. Ucházíme. Chod si řekněte celý ty, já na to nemám. Pojď, ne, Martine. Jsi deb. Za námi se nachází pekařství, které už v dnešní době nefunguje. Panebože, ne. Čeno, hovado zprosté. Tiše. Jo, buďte ticho. Co? A přijel tady jestli jsou strašně důležitýho. Já nechci číst. Dáme ho vypět. Je zapnutý, uklidni se. Hej, nechceš mi to držet? Já chci. Holka, bych potřeba, abyste si stoupli možná na tu lavečku. Ale ne, pojď tady. Stoupněte si na tu lavečku. Já chci taky. Ne, nechci. Stoupněte si na tu lavečku. To křupne. Dobrý den. Já tady nechci bejt, já se bojím. Trošku ke mně, dobrý. Vidíte zde tady našeho pana kloboučníka, mého kamaráda, klobouku, který má neznámý obličej. Nikdo ho nezná. Chcete něco říct? Nemám tě rád. To je dobrý. Čína. Je tady jak horko. Silvestra. Nejsi tam vidět. Neřeknu to, jestli nebudou koukat. Prosím vás, podívejte se, nebo to bude dobrý. Já můžu. Jo, a ty pojď sem. Můžete si, že jsme sejra. Tak. Tady projede to auto. Jak víc? Já tě pojď blíž dopředu, pojď blíž ke mně. Ještě. Tak, ještě blíž. Mi ty koní. Neboj se, nejsi moc. Dobrý, Káťo. Dobrý. Tak. Ať na mě nekoukaj. Já nekoukám. A to je strašný. Taky no. Ano, zaspívám vám naší národní hymnu, takže pojďte s náma lidi! Kde domov můj, kde domov můj, voda hučí po lučinách, vody šumí po skalinách, neumím to je ta krásná země. Země česká, domov můj, země česká, domov můj. Zde máte